50 kilogramů protestů a stížností proti politice Petra Nečase, petice, které jsou zde shromážděny, tak bych je rád předal místopředsedkyni výboru Haně Horgoníkové. Podpisů více než 90 tisíc. Já bych rád vyzval předsedu vlády Petra Nečase a vyzval jeho ministry, kteří odpovídají za takzvané reformy, aby se zúčastnili projednávání petice tady na půdě poslanecké sněmovny.